Myslím si, že mám šanci prožít obyčejné štěstí. Obyčejné lidské štěstí, kdy se tady sešla parta prima lidí a jsme naladěni na jednu notu, na tu lidskost, na tu laskavost a je to prima. A také kletba uvalená na jeho matku pominula. I jeho dudy přestaly být kouzelné, ale dudáčkovi to nevadilo. Filmy se mně líbily v podstatě všechny. Hodně jsem hodnotila nápady těch lidí. Zajímavé bylo zpracování těch filmů a velmi těžké bylo hodnocení. Myšlenka, dobromysl, příběhy obyčejného štěstí, tvůj názor. Wow. Ta myšlenka je hluboce lidská a já jsem za ní nesmírně vděčná a myslím si, že to teprve přijde, že ty lidi se spojí, že ty lidi si víc uvědomí, že to prožívání toho štěstí, že ten život nastavit na otevřené srdce a na ten způsob prožívání toho života, že jsme na to všichni připravení, jenom stačí ťuknout.